Čau lidi, já jsem Dmin a dělám svoje dalšího videa a v dnešním videu to je můj první workout vlog, je to vlastně série videí, která bude vlastně o tom, že tam nebude jako vím tak ukazovat, jak si třeba cvičí a tak a takovýhle věci, takový ty exibice jen tak ne, ale bude to prostě video o tom, jak třeba jdu na nějakou akci a následně jdu na workoutové hřiště a následně takže prostě smíchá víc aktivit dohromady. A prostě to bude nějaký workoutový vlog, ne takový ty moje normální cinematic videa, který jako nejčastěji dělám, ale bude to prostě něco úplně jiného. Takže k se to asi jdeme vrhnout a dneska máme na programu nějaký ty flipy a potom letokruh, workoutový kroužek. Takže jdeme. Like you, be strong to hold the power of the sun. I'll have to ask my accountant. Pojď. Kurva. Kurva. Smoke weed every day. Now I'm the only one.